Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další, u mě myslím, že pátý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Dneska tu máme dvě opravdu hodně velké novinky, ze kterých jsem hodně nadšený. A jedna první novinka je teda to, že se zvětší bejska. Doteďka to bylo, měla bejska 40x40 čtverečků a teďka jich bude mít 44x44, což je podle mě dobrý, protože ty tamhle desítky už tam museli, ty už tam měly strašně málo místa, tak teď se to zlepší. No a druhou velmi jednoduchou novinkou je teda to, že čas v bitvě se zvýší na 3,5 minuty. Což bude platit pro úplně všechny, nebude to, že jenom Townhall 11, jo, nebude to, že jenom Townhall 11 budou mít tuhle výhodu, budou to mít teda úplně všichni, takže zapomeňte Vevor na 99% etiky, s tím se můžete rozloučit, aspoň teda je určitě mnohem větší pravděpodobnost, že ty 99% etiky už nebudou tolik jako teďka, protože vždycky to bylo fakt o tu vteřinku, že jste třeba při Hogiádě nebo při... No při čemkoliv, prostě už to bude mnohem lepší. No a určitě jste... Já jsem si teda ještě všiml jedné věci, protože když se podíváte na miniaturu u tohohle videjka, kterou teďka vlastně i vidíte, může to být teda taková, může to být jenom pro tu miniaturu takhle vytvořený od Supercellu, a nebo to může být taková menší nápověda k tomu ještě, co se bude blížit, protože jestli jste teda všímaví, tak jste si všimli, že za tím pekou, co teďka vlastně jde, tak jsou ještě stopy. Takže je možný, že se ještě objeví v updatě něco se stopama, že trupy teďka budou dělat ťápoty, což je vlastně teďka i v Bombíč, což bylo vždycky v Bombíč. Tak třeba to takhle bude i v Clashku. No, nevím, necháme se překvapit. A tohle by bylo teda z tohohle kratoučkýho, velmi jednoduchýho sneak peeku všechno. Určitě mi napište váš názor na tenhle sneak peek, třeba já jsem s ním opravdu hodně spokojený. No a jak říkám, já se s váma teda pro tohle videjko loučím. Mějte se krásně a čus!